Ale, koho to tu máme? Blum, to je přeci Adam. Tak takovéhle zlobidlo naše peklo ještě nevidělo. Já jsem sice čert, ale takovej malej, já se teprve učím na Lucifera. Letos nemůžu přiletět osobně s Mikulášem a Andělem, tak mě tvoje maminka Darina a tatínek Aleš poprosili, ať ti pošlu pozdrav. Tady... Letos nám peklo zavřeli, ale úřadovat se musí. A to i na dálku.